Tak jo, tak jdeme dál. Máme tady dneska Kladno, Olomouc. Kladno jsem hrál tady proti Českým Budějovicím, že uhrajou alespoň třetinu, což se nepovedlo. A jejich výkon byl fakt tragický, co jsem tak koukal. Fakt to bylo hrozný, sestava, nechápu, jak se do druhé formace prostě nasral Jager. Jako já to fakt nechápu. Jakoby je to legenda, ok, chápu, ale dobrý, prostě už na to nemá. Na formaci druhou určitě nemá, že jo. To hrál jakoby poprvé v druhé formaci a vůbec mi to tam nesedělo. V té třetí formaci je to jakoby lepší, protože ty dvě formace to jako tahají celý tým. Třetí formace tak nějak jakoby přežívá spíš. Takže pokud opět, co se nám stalo tady, tak pokud opět bude Jager na druhou, do druhé sestavy, do druhé formace, tak si myslím, že nebo spíše Slipčet, je úplně stejný přístup, jako udělali tady, venku, proti Českým Budějovicím, tak to je prostě konečná, jo. Tady prohráli doma proti Karlovým Varům, dostali bídu, jasný, ok. Prostě Jager nemůže být ve druhý, proti Olomouci. Ani góla nedali, vůbec se to bylo hrozný zápas, fakt hrozný zápas. Olomouc, co vyhrála nad Třincem doma. OK. OK. Prohrála i třetí třetinu. Taky zajímavý, zajímavý. První formace nic, vůbec. Druhá formace lepší. Třetí formace gólík, asist. OK. Dobrá, dobrá. No, takže pokud se tady jakože střetnou dva týmy, který neumí moc dát góly. Čekat, tak se podívat na kurzíky, co tady máme. A čekat, 216. No, dobrý, proč mi to nejde prostě vy to? Jo, pecka. Pecka, pecka. Co s tím, takže vypneme tohle. Hodíme se sem. Splitneme obrazovky, dáme to stajti. Loukneme se, tak teď už to půjde. Takže Česká Tipsport Extraliga, Kladno Olomouc. Máme tady dvě analýzy. Kaž, počet gólů over. Každý tým na zápasu dva a více gólů. To si taky nemyslím moc. No, hele, kdo bude chytat? Kladno to tak nějak mění, ne? Ty gólmany většinou. Líp mi, nevím, je mi lepší ten Brýzgala, který bude asi chytat teď, jestli se točí po jednom. Takže Brýzgala do brány s tím, že na druhé straně půjde do brány. Ne, Mazanec, ježiš, tady Machovský. Jasně, Machovský stále v bráně, solidní výsledky. Já to vidím na undergoalu určitě. Je možný, že oba dva týmy dají dva góly. To jakoby se může stát. Počet gólů zápasů. Kažte. No. To je jo, solidní over. Teda solidní under by šel zde zahrát. 1,65. Jak to Kladno. Do prázdný brány. Jasný, odvolává o dva. OK. A Olomouc odvolává taky od dva. Tady nedostali góláni. Teď mají super dobrou vlnu na vítězství. Proti tady taky nedostali do empty. Proti Pardubicím taky nedostali do prázdný. Tady taky ne, protože to bylo od tolik gólů. Vyhráli. OK.
No. Jažna v každé třetině padne méně než jeden gol. Vždycky v každé... tým dá gol v každé... Každý tým dá gol ve všech, určitě ne, tým... OK, tým hra jsme dvě třetiny, tak nebudu dávat. Jak bude za... Ne. Trh trestů vyhrající třetin, oba stejně. 3.23, taky ne. Tady. Ne, 2.10. Ne za 2.10, jo. No, za mě to je docela dobrý. Buď můžeme hrát teda 2.10, že nepadne, nebo můžeme hrát under goaly. Což by bylo třeba méně než 5.5. No. Teď otázka, co je pro nás lepší. První 9 střel na bránu, tady v první 8 střel. No. Nebo že bychom dali, pozor, mám nápad. Tady dostali, jasný, ale... Taky nedali. Jeden. Co ty Olmíci? Ty dali taky nic. Nedali dva proti Spartě. OK. To je zajímavý. Tady dostali. Co kdybychom dali? Zde mám až moc typů, jo. Zde under méně než 5.5 můžeme zahrát. Můžeme tady hrát, že nepadne. A ještě bych to viděl na počet gólů. V první třetině under 1.5. 1.7. Tady funguje Bet Builder, to asi nefunguje, ne? Všechno dohromady. Méně než 5.5. Ještě když to se nedá, ne? Že, no jasný. Jo. Tak. Takže no, co si z toho vybereme ale teď? Vůbec nevím, co bych tam měl zahrát tady teď. Na 65 nedropnulo to? Nebylo tam víc? 1.65? Fakt? Tak jako fakt? 1.7. V první, jo. Taky dostali jeden. Dostali jeden. Tady dali dva, nebo kolik, no jasný, tohle jsem tam byl. Kladno, Třinec. Dali jeden. No, zkusím si zahrát under 1.5 gólu. Asi by mohli... Tak jak to uděláme? Takhle. Kladno. Jsou vyrovnaný záboje. Zápasy všechno. Tak dáme... Že by to bylo třeba jako... Ať to nevím teda.
No, tak ne. Tohle ne, tohle se může ustřet. Nám tady méně než 5,5.